Čau, já jsem Patrik a dneska mě vytáhli kamarádi na motokáry. A motokáry mají motor. A já jsem přednedávnem viděl skvělý video, kde Cápek dělal skvělý basový zvuk z mixéru. A řekl jsem si, mixér je rozhodně menší než motor a motor bude teda tím pádem zábavnější, tak se koukneme, jak to vyjde. Nakonec se ukázalo, že předpoklad toho, že motor bude mnohem zábavnější, protože větší, se neukázal úplně jako pravdivý, protože mixér, díky tomu, jak se točí velmi rychle, tak má jednu zásadní výhodu ve svém zvuku a to, že má slyšet nějaký určitý tón. Tím pádem ho můžete naladit a můžete z něj udělat třeba i tu basu. U toho zvuku motoru, který jsem předpokládal, že vysampluju, to není úplně pravda. Ale poradil jsem si trošku jinak. Udělal jsem si z toho zvuku motoru základ, který jsem dál moduloval zdrojem, který má v sobě nějakou informaci o tónu, a to je piano. A já vám ukážu, jak jsem ten synťák připravil, protože zní docela zajímavě. Základ tohohle synťáku je ta sample a je to turující se motokára. Vzal jsem jenom maličkatý kousíček toho, zrychlil jsem ho a pomocí spektra jsem zjistil, jaká frekvence, nebo spíš jaký tón je dominantní. Bohužel těch tónů, kterých je tam relativně hodně dominantních, je spousta a prostě, abych zachoval charakter celého toho zvuku, tak bych musel všechno vyekvéčkovat, takže ztratím spoustu informací a už by to nebyla taková sranda, aspoň ne pro mě. Nebylo by to tak zajímavý. Takže jsem se právě rozhodl udělat to trošičku jinak. A to bylo následovně. Prvním krokem bylo, že jsem na tenhle sample, který jsem dal do sampleru, použil subfilter, což je preset korpusu. Tenhle preset jsem upravil tak, aby ten zvuk se mi líbil, aby jsme do něj dostali trošičku víc nízkých frekvencí. Nepovedlo se mi to úplně přesně, ale ten zvuk se změnil, je zajímavější, má víc harmonických frekvencí a zní takhle. Druhým krokem bylo to, že jsem na ten zvuk použil vokodér, což většinou vokodér se používá na hlas. Vokodér vlastně funguje tak, že tóny ve vašem hlase moduluje tónama, který bere někde jinde, třeba piano nebo prostě jakýkoliv tóny, který jsou někde slyšet. Já jsem v tomto případě právě použil piano a díky tomu jsem právě dost zkrotil to strašný rodeo tónů, který se ozývalo z tohohle původního zvuku. A zní to takhle. A je to mnohem víc použitelný, protože je tam tón, můžete to ladit a přitom tam necháte ten původní zvuk, který se pořád nějakým způsobem prostě promítne do té skladby, což je rozhodně dobrý. Aby jsem tomu zvuku dal trošku movementu, aby se trošku hejbal a byl trošku víc zajímavý, použil jsem Max for Life efekt, který se jmenuje LFO MIDI a pomocí tohohle efektu tak moduluju kroutítko na vokodéru, který se jmenuje Formát. A díky tomu se tam prostě tak jako trošku hejbe něco a je to mnohem zajímavější, aspoň pro mě. Další věc, kterou jsem použil, bylo to, že jsem na MIDI stopu, kterou jsem předtím vytvořil, dal ještě MIDI arpeggio, který jsem jenom maličko nastavil jinak oproti původnímu Bach 16 presetu, který je v Abletonu. No a když to pustíme v mixu, tak to zní takhle. Tenhle tutoriál vám měl ukázat to, že spousta zvuků, který najdete kolem sebe, se dají použít na to, abyste přišli se zajímavýma námětama a nápadama a se zajímavým sound designem. A sound design je jedna z nejdůležitějších věcí, která v elektronické hudbě vůbec existuje.
Takže hledejte, samplujte a stačí vám na to telefon. Tohle je sice nahraný strašně fancy foťákem, na který právě nahrávám, a strašně fancy mikrofonem, ale věřte tomu, stačí vám telefon, protože stejně to většinou pak zmrvíte ten zvuk tak, že je úplně jedno, jak to nahrát. Takže čau.